Už red, super. Dobrý den, vítáme vás u teplého radiátoru. Máme tu Veroniku, Anetu. Dobrý den. Ale já nejsem moc. Ale my jsme jako moderátory. Jsou tu noví, takže jsme si představili. To je host Veronika Honková. Ano. Co nám k tomu řeknete, Aneto? Dnes budeme probírat to, proč jsou všichni tak hrozně těhotní. Teda, no prostě, proč jsou těhotní všichni v dnešní době, protože já bych mohla asi vyjmenovat 10 lidí, kteří jsou těhotní momentálně. Tak jmenujte. Dobře, takže Hledva, Sharon, týhletí máma Veroniky, a tím se narodila. Potom Tereza Maxová. Tereza Maxová. Pak ještě je tam nějaká první míst České republiky, jak se jmenuje. No, Berešová. Berešová. Já nevím, to je jedno. Veršová už porodila. Jedno, no prostě hodně lidí. Jo. Ředitelka. Pokračujte. A teď si dáme shrnutí novinek za minulý týden. A ne se jmenujte novinku za pondělí. Takže za pondělí přišli nějací vstupky z minulý 9. V pondělí jsme se dozvěděli, že je Sharon těhotná. Ano, jo, v pondělí jsme se dozvěděli, že Sharon je těhotná a úplně jsme se bláznili do toho, že jí pošleme nějaký dárek do Holandska. Veroniko, řekněte prosím nějakou novinku za úterý. Tak za úterý, no. Tak, co bych řekla? No tak Emi jsou 2 dny. Má ráda séby. Maminka jí udělá prdelku ubrouskama a maží mastičkou. Strašně většina a strašně péruje. A novinka za středu je tady kola. Natočte ho. A jak to dělá? Jak přiblíží. Ticho, Aneto, ze záběru bacha, aby se dívá. Nebo si dobrý den. Jak se má vaše sestra? No já bych řekla, že dobře, velmi spochutnává na mlíčku. A co říkáte na tom, že budete taková odstřená, když bude vaše sestra tady? Víte, mě to vůbec nevadí, já jsem velice samostatná, aby se čím přišla. A co říkáte na to, že bude okupovat váš pokojíček? No tak to mi velice vadí, je velice péražské a žádná okupace nebude, já to nedovolím. A zase se vracíme k přehledu zpráv. Jaká novinka bude zítra? Co bude v pátek? A co bude v neděli? To se dozvíte To příští dozvíme teplák. potom. Ale víme, že v neděli to bude týden, co se narodila. Emma. Ano. Elvína. Zatleskejte všichni tepláku! Loučí se s vámi náš teplák! A tady je náš jeden divák. Pápa!